lásky a hudby. Tak jo, chci vás vidět skákat. Raz, dva, tři, jeď. Připravte se na hukot. Připravený, čudlo? Rozjeď to, králi Trolexi. Vydržte. Tak pojď. Vydržte. Jo. Vydržte. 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 Přátelé, za minutku to zase rozjedem. Vyřídím to během chviličky. Čusbus, jsi to ty? Trolex, král technotrolů, viď? Jo, a kdo jsi ty? Barbara, královna rockerů. A přišla jsem si vzít vaši strunu. To nikdy. Oh, nic jí nedávej. Když přijdem o strunu, přijdem o naši hudbu. Myslíš to vaše ducání? Duc, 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 du. No, to není hudba. Chceš slyšet skutečnou muziku? Rokeři! Ne, ne, dost, dost! Tvý vlny ničí všechno, co jsme pracně budovali. Jo, až dokončím svoje světový turné, pojedem všichni na stejný vlně. Budem jeden národ pod vládou hard rocku. Rockovej název!